CS Film doporučuje. Nechtěl byste s tím pískáním přestat? Vidíte, že se učím. Pane profesore. 24. ledna 2014 vzpomeneme z tého výročí narození herečky, která se nezapomenutelně zapsala do evropské kinematografie. A kdo je ten člověk? No, babičko, přece ten, jak jsem ti vypravovala. Petr, no ten, co mi zamotal to klubko. Pepino. Jen aby ti nezamotal. Byla nejen krásná, ale byla i velmi talentovanou zpěvačkou a herečkou. Poklona, pane šéf. Telegram, prosím. A nový poslíček. Ano, já jsem Jiří. Ale můžete mi s klidem říkat Jirka. To jsem opravdu rád. Potěšení na mé straně. Ve 30. letech patřila k nejobsazovanějším filmovým milovnicím. Slečno, z toho si nic nedělejte. Když já nesnesu krev. Prr. No bože, na Jankách je to horší. Tak buď ticha, podej koně, prosím. Od roku 1932 hrála ve více než 50 filmech, z nichž mnohé jsou oblíbené i po více než půl století. Prosím, neskákejte si do řeči. Pěkně po pořádku. Prosím. Při příležitosti z tého výročí narození přináší CS Film Den s Hanou Vítovou a jejími nejlepšími rolemi. Kdybych vás neznala, věřte mi, že bych se na vás zlobila. No tak, zínečko s Bohem. A za 3 neděle nashledanou. Nashledanou. A pište mi občas, bude mi po vás smutno. Děkuji vám. Bál jsem se, že mi to nedovolíte. No, tohle snad smím.